Jakmile někoho označíš za jitřenku svého života, tak je to prostě podle mě jasný. To je takový ten Octavio. Rakousko nechce mír a protože chci mír já, teď musím padnout. Víc mě snad už nevyděsí nic než ten váš úvod. Ahoj, já jsem Emil. A já jsem Renata. My vás dneska tady uvítáme na naše otevřená zkouška, kde budeme číst Schillerovou hru Waldsteinova smrt. Je to vlastně čtená zkouška k představení naší nové inscenace, kterou připravujeme na 29. září 2026. Nodu, a která se bude jmenovat Smrt na koni. Pojďte Tak na to. můžeme už na to. A ta jedna karta vede k jednomu z nás a tento překvapení v ten moment udělá. Jen dost, jo? Bané. Ano, nešťastné dítě, nešťastná matka. To je vždycky tak. Jo, pojedou. Počkej, já přečtu senskou poznámku. Ukáže na ženy. Tam ty. Hey!